Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny. Vždycky, než takhle začnu nahrávat nějaký díl, tak si chvilku tak procházím tu hru, tu mapu a přemýšlím, co zhruba dál budeme dělat a hlavně se snažím vzpomenout, co jsem dělal minulý díl, protože jsem se zapomněl samozřejmě podívat na předchozí video. Ale to ani tak neřeším, protože tak nějak nic moc jsme naplánováno neměli, ale přemýšlím, co dál, protože se nabízí několik možností. Nabízí se rituál samozřejmě, ten je tady. Rituál nám bude řízen z Juateku, Torsur, Pindaru a z Teotikvy. Věc se má ovšem tak, že Juatek má teda plnou obranu, to je super. Torsur Pindar bude mít za dvě kola plnou obranu a Teotikva bude mít za pět kol plnou obranu. S tím, že teda je tam spousta volných budov, ach jo. Co všude můžeme stavět? Jak to, že je veřejný pořádek minus 4? Co mi nelíbí. Tady bude čtyřka teprv. Zlatá věž. Tady nějaký zpostavěný. No a já si říkal teda, máme na výběr, protože jsme poslali Sorana na Kasabar, poslední sídlo Tlakui. A teď jsem koukal tady do diplomacie a na různý tyhle ty frakce, co jsou tady, a všichni jsou slabší, výrazně slabší než my. Jediná jakoby síla těchto trpaslíků, co jsou tady hnedka vedle nás, spočívá v tom, že oni mají 11 sídel, jo? Oni jsou rozesetí docela jako všude možně. Tady a tady určitě bude něco a tady asi taky. Protože to máme 1, 2, 3, 4... 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 asi pravděpodobně. Takže, a tady jsou dvě vlastně sídla, takže tady možná ani ne, ale tady jsou dvě, myslím, že. A to jsou jejich vlastně domovský sídla. Takže jsem si říkal, že bychom mohli, když už máme teda ty tři armády tady, nebo v podstatě čtyři, no. Tady, takže bychom mohli zaútočit minimálně na tohle a tohle, protože obrana tady je nulová, obrana tady je malá, a víc to je mega sídlo, a Sudenburg obrana taky žádná, kde jaká. Takže to bychom mohli udělat. S tím ale, že problém je pak v tom, že budeme ve válce a úplně nevím, jestli to dává smysl. Druhá věc, jo, vlastně ten Orionův tábor ani nemůžeme zabrat, jasně. A můžeme ho zničit. Tohle a tohle můžeme zabrat. Další věcí je teda stáhnout se a čekat na rituál, čímž opět otevřeme tohle. Určitě je potřeba zajistit, aby tohle teda padlo. Jinak se nemůžeme hnout, protože oni by mohli stále chtít jakože vyrážet a snažit se zabrat si zpět to, co jim patřilo kdysi před pár koly, minulý kolo. A takže tak. Z tohohle Joudy by mohla vzniknout další armáda. Problém je, že já jaksi úplně nemám prachy, že jo? Obchoduju já? Obchoduju. Co to bylo? Exotický zvířata, že jo? Vývoz 100%, cena za jednotku, cena z příjem 510. Oh.
OK. To bude 15 klecí. Nějaký stovák to dá, no, ale... Uvidíme, uvidíme. Kolik to stojí? 3200, to vezmeme. Já potřebuji zase trošku vyrovnat ty naše příjmy, totiž. Na Huontl. Obchod, musíme obchodovat, nedá se nic dělat. Monolity. Tak a postavíme tady na ten mramor. Tak, s tebou už nemůžu hýbat, nemůžu. Dobře, protože jakmile teda to sohle uděláme plnohodnotnou armádu, čtyřka teprve, tak budeme muset navrbovat dalšího joudu, který nám bude jezdit pro poklady. A to je zase minus nějaký 200, něco. Tak uvidíme. Jak tohle vyjde? Odhalený pokus o přepadení? Oixl. Mě to hází ty jeho vlastně asi. S nima už mimochodem konfederaci udělat nemůžu s Pestilence, s klanem Morvarana. Takže tam je to zabitý. Ono... tam byl problém hlavně v tom, že jasně, já bych získal scrollka toho jejich. Problém byl v tom, že já bych neměl prostě jak to nějakým způsobem udržet ty jejich sídla a bránit se proti Loternu, protože já mám nevýhodu, já jsem slabší než Lotern. Jsem sice druhý, ale ta převaha Loternu vůči mně, když se podíváme, tak je docela zjevná, no. A ještě bych měl takhle rozdělený síly, to by nešlo prostě, takže by to dopadlo vlastně stejně jako v rámci ještěrů. A problém pak nastává teda v tom, že oni by měli, Lotern by měl volný pole působnosti, zabral by všechny tyhle sídla a byl by ještě silnější někdy předtím, takže to jako úplně taky ne, by nebylo ideální. Tak, Bastian by mohl zabrat Antoch a Kvík by mohl zabrat Sudenburg, protože tam okrát dojede. Dobře, no tak my jim vyhlásíme asi válku, tatínek vám vyhlásí válku. Žádná armáda tam není, to je dobrý. Hele, on má tuhle věž, aha, ok. Takže má tohle sídlo. Takže tady nemá, tady jsou dvě sídla. Nebo to jsem počítal tohle předtím, nevím. To je jedno, na tom nezáleží. Na čem záleží je teda vyhlášení války. It is time. Oni jsou šestí. Lotern je spojenec, ale s Loternem jsme ve válce, s Tlakou jsme ve válce. Jasně, půjde po nás Sudenburg, půjde po nás, půjde po nás rytíři ohně a Teganovo tažení. Ovšem, Sudenburg je 16. Rytíři 13. Teganovo 10. Bretonce bychom měli snad zvládnout. I když ta jich jízda nebude zrovna nic moc. Vyhlásit válku. Tak. My stejně jako zrovna úplně nemůžeme pomýšlet na vítězství ohledně tohodle. To jako ne. Tady to asi skončí brzo stejně, takže jet jako na rituál, to bychom stejně asi jako nestihli úplně. můžeme mít trošku zábavy. Já fakt nevím teda jako
jestli mě to pak pustí dál hrát nebo ne, to je otázka. A to teda uvidíme. Kde tady po cestě, takže takhle. Minus 3, to je v pohodě. Ty se ještě hýbat nemůžeš. A s tebou, kamaráde, pojedeme asi podél tady nahoru. Dáme nějaký průzkum u pobřeží asi. Ten kousek je důležitý vždycky. Tak, tady má armádu. Jeden. Jsme s nima teda ve válce se všema Sudenburg, já jsem si to ani nepodíval na to. Jasně, jasně, jsme se všema ve válce, dobře. Co kdyby jsme naše milé nemrtvé spojence pozvali taky do války? Já bych potřeboval teďka zvednout krapet ekonomiku. Máme něco z ekonomického hlediska? Asi už ne, co? No, ty náklady na verbování hrdiny, to je hezký, ale veřejný pořádek všechny provincie tak je hezký. Jo, ekonomika je v háji... Víte kde? Zlu. Daňová sazba, to je hezké. No, jenže to potřebuju chaotitový reaktor. Vezmem tohle už konečně. Tak, milí zlatí nemrtví, Sorané a ostatní zombí a kostlivci. Vy už jste ve válce proti Sudenburgu a Tega, jo, a co kdybyste šli do války proti Teganovi? Já nechci, abyste šli do války proti Trpajzlikům, protože byste mi zabrali území, který chci mít pro sebe. Ale proti Teganovi byste mohli jít, to máte hranice tady blízko, takže... Kde víš, kde jste, tady jste. Why do you come? What can we help you with this night? Vojenský spojenství s tím a dát, zatím ne, ale přidat se do války proti... Tak, nižší. Co to je tohle? Rytíři řádu Origo, ty jsou někde tady, ne? Origo. To je Origo řád, to je ten jediný pravý řád, který existuje. Ha. To mi tady chybí. Možnost teďka. Já jsem chtěl udělat jednu věc, já jsem chtěl udělat, že výměnou za to, že on se přidá do války proti ním, já se přidám do války proti ním. A to tady nejde, protože vyhlásit válku je, to vyhlásím válku jim. To není dobré. Hele, co kdybyste jsme se vojensky spojili? Tak. Konečně, ano, bude sranda aspoň. S váma nic. Sudenburg opravíme, vylepšíme, tlaková, máte růst, že jo? Tady nechci dělat růst, asi už. Další nějaký. Tohle by byla sranda, příjmy ze všech budov. Tady by to chtěl tohle, asi jo. Veřejný pořádek. Jo, dobře, ale dáme tohle. Tak a ty kva 4 kola, že jo, jasně, tady nic moc stavit nemůžu. Já nemůžu celkově nic moc stavit, protože jsme daleko od nějakých bližších pokladů. Tohle teoreticky mohu zbourat, protože bych tady rád postavil něco jiného. Otázka je, co je to něco jiného. Jo, jestli teda má cenu tam stavit něco jiného. Asi nemá, protože tohle mi přidává prachy, přidává to nákazu. Růst se nepotřebuju, ale doplňování ztrát je fajn. Co bych tam postavil jinýho? Nějaký verbovačky tady? Ty máme tady, v hadím pobřeží.
asi není úplně potřeba. To bourat. Díra vyžlat. Tyhle budovy to chce postavit, ale to je 10 000, 8 000, 8 000, 5 000. A na to teďka nemáme prachy, takže tak. Jo, 1940, dobrý ročník, kromě toho, že... Hele, v jednom z těch sídel, jakože v těch už asi ne, ale v Koksetlu asi jo, bychom mohli teda postavit... tohle. No což je teda hezký, ale nebudeme moct postavit ten zbytek, že? Stačí to postavit v jiný sakra tý? Určitě stačí, že jo? Hele, nic stavit nebudeme, já potřebuji prachy, budeme verbovat armádu a... Teďka ne. Příště. Šup, odklikni se. Vždycky zasek na tom loternu. Hrozný. Nagaron s náma zrušil úplně všechno. Obchodní dohodu. I dohodu o neútočení s náma zrušil. A vyhlásil nám válku. Wow. Pestilence se k nám přidává. Tlaxtlan jde proti všem. Vyhlášení války. Pestilence, Nagarondu i kultu rozkoší. Pár budov se nám postavilo. Jo, to je super, ale může mi někdo vysvětlit, proč jsem 2 500 v mínusu najednou? Kvůli té zrušené obchodní dohodě? To je jako fakt? Minus 40 dokončené obřady a rituály. Počkej, ne, ten kult rozkoší Nagarond je tady. Porušené dohody s Nagarond, minus 69. Co jsem pro boha porušil? Ty vole, tahle diplomacie je tady, to je občas za trest, jako. Jako hodně za trest. Ach jo. Koumáku, myslíš, že by si zabil 13? 1056. Ale zabije ho. No, i když je to koumák, no. Jsem to neměl riskovat pro jistotu. Protože koumák... Koumák je koumák. Koumák hold není úplně spolehlivý. Ojojoj, tady se vyrojil trpajzlík. Byl v Orionově táboře. Což znamená jednu jedinou věc. Orionův tábor, prosím pěkně, je nyní prázdný. Jo, ale jako jestli jsem nemohl stavit nic předtím. No, 4 armády, teda abych se vrátil k té myšlence, 4 armády, tohle není armáda, tohle jsou otroci. Musíme sem.
Tak unikneme. Tak unikneme. S tímhle teda nevím, kam jedu. Víte co? Kolik ty máš? 4. Tuhle většinu armády dám jemu a bude z toho zase nějaká normálnější armáda. S tímhle bychom se měli úplně v klidu a snad ubránit tomuhle. Ale tady je agent. Level 3, to nás netrápí nic stavit, nechci rituál, nehrozí. Tak jdeme dál. Uvidíme. Jasný. Tak co vy tady útočíte? Přepadavé postavení na Oixl. S Oixlem mám své zkušenosti. Určitě nepřeju nikomu. Jenže mám takový pocit, že jo, on zabil nemrt toho Skavena, myslím, že utočí na ty elfy, ta ještěrka. A myslím, že elfové si s tím poradějí trošku asi líp než já za Tomb Kings. Tak, úspěch na posádku, to je úžasný, tak moje posádka, hele, druhá armáda trpasličí. My musíme vychytat někde, tyhle armády jejich. Jasně, tak, kde skončila ta armáda, jo? Nurgloste. Maskovací bomby. A ještě snaž sílu zbraně. Přepadový postavení je na 25%, co? Raketita. Tak, kumáku. To by jsem investoval 55%. Neúspěch samozřejmě. Cokoliv menší jak 95% rovná se neúspěch. Tenhle mě bude nahánět asi do konce života. Jo, akorát já mám trošku rychlejší lodě. Nebo loď. Jiný problém je ale v tom, že já mám jenom dvě kola už. Pak jsem, víte kde. Dedededum. Tak, budeš mít hodně klanových krys brzo, takže takhle určitě. Tak, stavit ti se, no, taky ne, nazdar bazar. Se přesune, ach jo. Mě zajímá, jestli ten Soran už konečně vyrazí někdy. Ten tady dělá, co ten vždycky jde, dá přepadový, jak se vrátí zpátky zase, ta umělá inteligence. Jako kdyby tam zautočil oběma armádama, tak to možná nevyhraje. Známe klan Morová rána v Oixlu. By mě zajímalo, jestli i mezi sebou se takhle vraždí ten počítač, jestli i mezi sebou takhle podvádí, nebo jenom proti člověku. Zautočí na koumáka. Ne, ach, já myslím, že zautočí na koumáka a bude mít kritický neúspěch. Olala! Co chceš? Přijat se do války, jejich nabídky? Hele, klidí opíděl, mě to je jedno. Ty bys mohl dorazit sem, ne? Klíku. No, nebrečeli byste z toho? Obsaď Vaulovu kovadlinu. To je quest, který dává smysl v mé situaci. Setkání s novou frakcí, to je dobrý, po 175 kolech. No, nebrečeli byste z dosahu
z dosahu. Já bych brečel. Já bych řval normálně. Jo. Untrusted worm, poison after. Teď máme dvě možnosti. Pokračovat na Orionův tábor s touhle armádou. S touhle armádou se přesunout. Počkej, jo, zvýšit pohyblivost, to je stejný. S touhle armádou, no já nemám šanci, že jo, to je ten kousíček prostě zase. S Kvíkem se přesunout sem, tady je bohužel ještě jedna armáda někde, takže v Sudenburg možná přijdeme, což asi úplně víceméně jedno. Přesunout se sem, dát přepadový a nazdar bazar. Jo? A s tebou pokračovat dál. Tak. S tebou se vylodíme zde. A ty se půjdeš prohodit. Takže to by dáme všechny tyhle stioudy, za všechny tyhle stioudy a 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takhle? Sedí to? Kolik tady bude? To je moc počtu už na mě. Kalkulačku, rychle. 9 nám zůstane a 10 přijmeme. No, takže budeme mít ještě místo. OK. Ne, akorát. Jo, on není počítaný do toho, u toho přeto? Asi není. Dobře. Ty teda můžeš se vrátit pak zpátky na moře a ty se vrát... Co? I to vypadalo, že máš ještě dosah. What the hell? Tak nic. Tak prej nic. A... I am a lord of Bretonia. To je hezký, že jsi lord of Bretonia, ale vadíš mi. A to nedá se kliknout, protože on je schovaný za tou mojí vlajkou a ona má hitbox velký jako lednice normálně. Vem to. Tohle. Žádný prachy. To je víte kde, ale. Tak. I must keep my holy vow. Holy vow. Wow. Okay, nic nestavíme, nic nerituálujeme, nic nestavíme a jdeme dál. No, ekonomicky jsme na tom teďka tak špatně, že máme minus jídlo, minus prachy a potřebujeme, ty vole, to zase posune, potřebujeme bitvu. Akorát na tu nám nezbývá už čas. Jo, zase, hele, přepadový postavení šel, příští kolo se zase vrátí zpátky. Je umělá inteligence ve Warhammeru. Potřebujeme bitvu vyhrát hlavně. Z toho prachy, že jo. Poklad tam ten, tam se budou nějaký prachy. Ta loďka je za kolik? Za 2,5? To je po 100 hodinách, si pamatuju stejně jenom, že lepka je za 10. Ale koukám, že tam jsou 4 poklady cestou, takže to v pohodě. Jasně, tyjo, posádku si mi zničil, ty jsi šikovnej. Co trpají zliku? Přepadový postavení. Přepadli jsme. Jo, počkej, přepadení se nezdařilo. No. To je skvělý, takže já když hraju proti Skavenům, tak mají 100 veletí plus 6 přímají proti trpaslíkům. A já myslel, že se to nebude nikdy hodit, ale. A já myslel, že se to nikdy hodit nebude. A... Hlubinou hrozbu, no.
dvě, hele, na ty jeho kušníky tady nějaký, sice nás to bude stát žrádlo, ale co se dá dělat. Jo, no, to bude zase díl dlouhý jako krávách, jo, se mi nelíbí. Jdem bojovat, no. Co máme tohle? Průrazné zranění kámen klanu Mors. Dobře. Škoda, že se nepodařilo to přepad, ten přepad. Protože když hrajou proti Skavenům, tak mají 100% šanci při přepadu, že jo, snad evidentně. Jasně, sice útočí vždycky, není to tohle to jako postavení, ale i tak. Když hraju já za Skaveny, tak se mi to snad nepovedlo ještě ani jednou. Ach jo. Budeme doufat v sílu našich armád. Jako Fata Morgana se zjevila trpasličí armáda před námi. My přestože útočíme, tak budeme se dost možná jakoby asi lehce i bránit, uvidíme. Vy hoši půjdete dozadu, vy jste docela šikovný. Ty vole, jednoho, jenom jedny noční běžce, to není dobrý. Za to máme 5 regimentů. Těhle oblud. What? Ty seš... Sem... Kolik je tady jeho level? To nevím co. Thick jsem si nevšim. Kolik má Thick? Jo, jsme v dosahu, to je krásný. A naši vrhači ohně. My je teoreticky vyprovokujeme, že jo? To je, dá se schovat tady v křoví? Asi ne. To je škoda. Ach jo. Dobře, zahájíme bitvu. Vy palte... Co jsou to? Válečníci mají něco dlouhovousího? To si taky nevšim. Ty mají vzádu, dlouhovousí mají vzádu. Palte normálně na ně, ale... On se vydá kupředu asi. Taková salva, to je super. Jo. Užijte si to. Ještě dáme jednu a budeme měnit regimenty. Tohle mi dělá trošku starosti. Tak to oběhneme. No, vlastně dělá starosti. Neoběhneme, blbče. Máš hlubinou hrozbu. Tak, to stačilo. Horníci jsou poměrně slabí. Vraťte se zpát. Svou pozornost zaměřte na takhle tyhle regimenty. A vzhledem k tomu, že nenechal nic vzadu, tak dostane na kotel. Zkuste. Hezky to tam házíte, hezky to tam mrskáte. Přestřelujete už, Joši. Zaměřte se na střelecké jednotky. A doplňuje bojovníkům zdraví. Tak.
Naše tajná zbraň. Vy sem. Tak. Palte sem. A počkej, jo, sesílající do prkínka. Pojďte sem, plamenomečíci, pojďte sem. Do nich, dozad, hezky. Katapulty už dost. Tak, vypadá to, že se rozpadají ty jejich jednotky. To je dobře. My jsme přišli o jednotku? O co jsme přišli? Jo, ono se to rozšířilo kvůli hlubinné hrozbě a pak se to zase no, asi. Vypadá to, že vítězství je naše. Ale ještě chvilku to necháme. No, bouřná havěť opět byla totálně zabitá, jako tu jsem tam nechal. A hlavně vrhači ty byly takový nevyužití totálně. To teďka dohánějí teda, ale je moc pozdě už. Zapte tohle. Tak, zapte, co se dá. Zapte, co se dá, vy už teda nic, 33 nakonec. Jaký stůjte, to už asi nemá cenu. Ukončíme bitvu. Těsné vítězství, no jak myslíš, Dneska ti to nějak moc nevychází, hro teda upřímně. Bych jako tak řekl svoje k tomu. A běžci byli úplně totálně zabití. Ty nic neudělali, ty jsem úplně zazdíl. No, stejně tak jako bouřná havěť. Je strašně zajímavý, že oni měli 33, když jsem se naposledy koukal. Jo, že zabili. A pak se dostanete sem a ty čísla jsou jiný, jakoby. Proč se někteří oživujou, i když jsou jakože mrtví? To jako je zvláštní. No jako proč jsou některý ty jednotky oživený, jo? On má 33 a najednou teda zjistíme, že 13 těch trpazlíků nezabil, nebo že 13 trpazlíků fingovalo smrt. To byl nějaký pojistný podvod nebo něco na nás. Na velkou pojišťovnu úrohaté krysy. To bude mít jak máte VZP, taký ty 111 a tohle, tak pojišťovna rohaté krysy má 13-13, ne? S těsným vítězstvím úplně nesouhlasím teda. Jo, no, hele, a vrhači varpového ohně zabili 33. Co? Vá? Tak ve hře to ukazuje, přímo v bitvě to ukazuje 33. Na, při nahrávání, při loadingu to ukazuje 20 a při tady v konečném výsledku taky 33. Přitom tyhle čísla jsou stejný. Wow. Tak nic. Doplníme stavy. Yoda padl, to je super. To by mě taky zajímalo, asi je to dobrý už po... My spolu bojujeme? Jsou rebelové, ne? Nebo co to je zač?
To by mě jaký zajímalo asi po tolika letech, nebo tolika no, letech už asi taky, ale tolika hodinách hraní, co ovlivňuje to, že ten hrdina a ta jeho armáda po té bitvě jako padne. Neutrální armáda, nebeská bouře. No, to seš warlord, ale... Don't disappoint me, me. Tak. Poslední ještě pár věcí uděláme. Srovnat se zemí pouze 180. Jako jsme na tom docela blbě, ale co se financí týče, nebudeme si nic nalhávat. Ale tady se spawnuly nějaký poklady. Ještě teda... Ten nás furt sleduje, on nemá šanci nás dohnat, protože jsme prostě rychlejší. Ale on nás bude furt sledovat. 5000, tyjo, jsme zachráněni na 3 kola zase. Do you take me for a chill? Jako, jestli tě považuji za židli, nebo co? No, tenhle poklad musíme bohužel oželit teďka. Takže to vypadá, že pojedeme sem. Tady to bude docela nebezpečný asi, takže pojedeme sem. A pak jsme, prosím, pěkně, víte kde? No, tam, přesně tam. Takže nevím, co dál, to uvidíme, co dál. Každopádně to uvidíme až v příští epizodě. Jo, tohle ti dáme, kamaráde, tohle ti dáme, to si zasloužíš, Bastiáne, za tu bitvu. Tak, uvidíme to v příští epizodě, protože tohle je pro dnešek konec. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.